člověk, který se s váma cítí komfortně, to znamená, že z vás cítí sílu, je s váma takzvaně v bezpečí, protože vlastně mu nic nehrozí, je to přirozené setkání, můžeme si takzvaně popovídat o čemkoliv, tak vás s jistotou bude chtít vidět znova. Já jsem tam právě od toho manažovat tu garderobu a zajišťovat ty artikly a splňovat i přání, které paní Eva má. Ale je to práce, která je obrovská škola pro mě, protože na Pražském hradě jsem nepracovala nikdy ani pro žádnou jinou první dámu, takže spojení toho protokolu, toho prostředí, krásného prostředí Pražského hradu a tou mojí prací, to je opravdu pro mě moc hezký. Košile s krátkým rukávem, aha, pokud to není vložený outdoor, bych vyhodila a spíš bych se snažila, aby si ty rukávy ohrnula, když už se musí sundat sako, anebo když je parné léto. Vítejte na lifey.cz v pořadu Na kafičko. Mým dnešním hostem je žena mnoha tváří. Víte co, já vám to nebudu jmenovat. My se k tomu všemu dostaneme. Lenka Bernardes. Dobrý den, Lenko. Dobrý den. Já jsem se zasekla trošku na vaše jméně. Není úplně české. Není úplně české. A neřekla jste ho celé, teda, ale já používám tu zkrácenou verzi záměrně, protože se špatně pamatuje. Počkejte, pojďme si dát celé. No, já se jmenuji Lenka Bernardes da Silva. No ovšem, to zní ještě lépe, no, to se omlouvám. To zní hezky, že? No to zní hezky. A to je brazilské, no. Brazilské, ano. Ale vy nevypadáte jako brazilka. Ne, já jsem jednu dobu životní trávila hodně takovým sebepoznáváním a zamilovala jsem si tanec a tak dlouho jsem chodila tančit, až jsem se vytančila dva krásný kluky s brazilským tanečníkem. Jo, takže pozor, dámy, jo, pozor no. Na tanec. Můžou se vám stát dva synové. Jenom si upřesněme, jaký druh tance to byl, abychom věděli. Polka asi ne. Tak brazilská samba, gafiera, no. Bolero, zouk, salsa, no. To všechno patří do repertoáru. Vy máte mnoho povolání vlastně jakoby ve svém portfoliu. Tak první, o kterém já vím, vy jste manažerka mého oblíbeného kolegy Jana Čenského. Ano, ano. Už. Jak se vám stalo tohleto? No, já jsem bývala produkční, jo. Těch směrů pracovních je hodně, ale ono se to pak zbíhá do jedné té pozice. Já jsem bývala produkční modních přehlídek. Kdysi dávno, když mě bylo ještě hodně málo, jsem šla za láskou do Prahy. Uh-huh. Jak to tak bývá, láska skončila a já jsem v Praze zůstala. A najmuli mě jako produkční do jedné modelingové agentury, kde Honza pravidelně moderoval ty přehlídky a společenské akce. No a slovo dalo slovo. Já jsem byla vždycky taková pečlivka na ty papíry a scénáře a tak, což spousta lidí v uměleckém okruhu ocení. Takže mě oslovil ke spolupráci, no a teď už to spolu táhneme přes 20 let. Teda takhle dlouho, no, jo? No pane jo, a jaký to je takhle? Já jako lituju svoji manažerku, že to má jako hodně těžký se mnou občas. Zapomínám, nezapíšu si tak, jak mám, neodevzdávám včas některé termíny. Co Honza, je v tom pečlivější než já? No, mám mě, takže on vlastně zpravidla se snažím, aby nemusel z tohohle toho vůbec nic dělat. Samozřejmě jsme začínali, že jsem udělala pár faktur. A dneska už je to o tom, že mu víceméně jenom napíšu do diáře, co kde má, v kolik hodin a jenom si to tak jako sdílíme a ostatní věci, včetně oblečení a všeho dalšího, už nechává na mě. Je, to je hezký. Zlobí. No, nezlobí, tvoří. Jo, tvoří, je taky hodně tvořivej. Umělci nezlobí. A to umělci musí víc samozřejmě, no. Proto mají nás manažery. Honza je herec, zároveň je moderátor. Tak co vy máte na něm radši? Tu hereckou osobnost anebo tu moderátorskou? No asi všechny tváře a nejbližší samozřejmě je pro mě ta lektorská činnost hlavně, protože my jsme sice začínali jakožto já, jeho asistentka, ale protože já jsem si tvořila samozřejmě v symbioze skrz tu práci pro něj ten svůj směr oděvní. Takže po zhruba 15 letech nebo spíš 10 letech jsme tak nějak povídali o tom, co kdo děláme, krom toho, když dělám něco pro něj. A začali jsme tvořit takový tandem, kdy spolu děláme vlastně semináře na téma image a vystupování, školíme firmy nebo jednotlivce, jak správně dělat ten první dojem. Vy učíte právě ten první dojem. Vy máte nádherný moto, to se mi strašně líbí. Jak je to s tím prvním dojmem? Nikdy nedostanete druhou šanci udělat první dojem. No, tak jo, takže...
My jsme ho teda převzali. Já se musím říct, že my nejsme autoři, ale kdysi dávno jsme tvořili nějaký seminář a někde jsme k tomuhle označení nebo k té větě přišli, a tak se nám zalíbila, že vlastně nás provází celou tu dobu. A vlastně díky ní jsme napsali i knížku, která nám vyšla zhruba před 5 lety, a tam jsme popsali celou tu naši metodiku společnými silami, která se teda samozřejmě točí o tom, jak zapůsobit na první dobrou. A když už to, nedej bože, nevyjde, a je situace, že musíme na to místo znovu tak jakým způsobem pracovat, aby to prošlo, a ty dveře nám byly ještě otevřeny a dostali jsme třeba i tu druhou šanci, když už. Ale to jsou věci životních příběhů, no, to je na dlouho. No jasně, na dlouho, jo, ale pojďme to zkrátit, abychom udělali ten první dojem dobrý, jo. Takže jak dlouho trvá první dojem? Ono to je nějak v sekundách. No, já bych řekla, to je pár sekund. A u někoho to je díl, u někoho méně. To znamená, záleží, jak je člověk empatický. Jak se na tu schůzku těšíte, s kým tam jdete, jestli víte, do jakého prostředí jdete, jak jste připraveni samozřejmě. Ta příprava je obrovsky důležitá, pokud se bavíme o nějakém setkání, které je velmi důležité a záleží nám na něm. A řekla bych, že to primárně o očím kontaktu, protože než vlastně pozdravíte toho dotyčného, než se ho dotknete podáním ruky, anebo se nějak přiblížíte a vidí vaši řeč těla neverbálně, tak samozřejmě vnímá váš pohled a váš úsměv. Dobře. Takže bych řekla, že z tohohle hodně, teda to je můj osobní názor za těch 20 let té praxe, to je můj osobní názor, že úsměvem člověk může vždycky jenom získat, laskavým pohledem a otevřeným přijetím toho, pojďme teda si povídat o tom, co byste rád nebo ráda. Tak všichni známe ty poučky o podávání ruky. To je zvláštní, že všichni to vědí a přitom stejně to podávání ruky je taková věda. No, protože to nikdo netrénuje. Jo, on se na to vždycky chystá, když jdu na ten ples, no, řeší, komu kdo podá jakou ruku. A já vždycky říkám klientům, trénujte to každý den. Doma, objímejte se doma ráno, hnedka při snídani, snídejte spolu, stolujte spolu, dotýkejte se lidí a trénujte podání ruky kdekoliv můžete, ať je to lékař, nebo je to někde v salonu, nebo v bance, protože to jsou věci, které když se stanou automatickými, tak samozřejmě potom vám přijdou v uvozovkách banální, ale ne banální v tom smyslu, že by člověk na ně nedával pozor, ale samozřejmě jsou součástí jeho přirozenosti. A ta společenská etika, ta je hlavně o té naší přirozenosti. No, to je právě ono, jo, že občas přemýšlím, kde končí ta společenská etika a kde začíná úplná přetvářka. Jakoby, co mi je příjemnější, mě jsou hodně příjemný vlastně přirozený lidi, ale lidi, kteří jakoby vlastně tu etiku mají v sobě. A to je asi jako otázka nějaký zkušenosti a nějakého návyku, ne? Aby se to jako dostalo do krve. Určitě velmi pomáhá, samozřejmě, když jsou tam, dalo by se říct, geneticky vybavené ty možnosti a schopnosti komunikovat, lépe se zařazovat mezi společnost a nemít problém. Ne, to znamená, to jsou víc asertivní lidi, ale samozřejmě praxí a zkoušením v různých situacích se dá člověk přepravit na to, aby tu přetvářku nepotřeboval. Takže opravdu jako nepodceňovat žádné setkání, ani když jdu na střední schůzky s panem učitelem, ani když se chystám někam na důležitou schůzku na Pražský hrad třeba, tak... To děláme tak, každý týden, no, na to jsme zvyklí. Tak nepodceňovat ty setkání. A podle mě obrovská zpětná vazba a způsob posunu u sebe, pokud se bavíme teda o společenském chování, nějakékoliv úrovni, je samozřejmě každodenní trénink a samozřejmě i příprava. Když se člověk připraví dobře, může to být teda forma přípravy na jednání, anebo teda i nějaký projev, tak si vlastně daleko lépe může koncentrovat na to, jak pracovat s případnou nervozitou nebo trémou. Jo? A neřeší to, co má na sobě, neřeší, jak je upraven, protože si je jistý v tom smyslu, že i jeho držní těla podle toho vypadá. Jde z ní přirozená jistota. A ta sebejistota posiluje vlastně sebevědomí uvnitř. A tím pádem to okolí, aniž by to cítilo z vás, cítí sílu. No a síla v osobnosti a síla v projevu, vlastně to je, dalo by se říct, teď nechci říct procenta, ale myslím si, že je opravdu nad 50% úspěchu toho výsledku, toho setkání. Protože člověk, který se s váma cítí komfortně, to znamená, že z vás cítí sílu, je s váma takzvaně v bezpečí, protože vlastně mu nic nehrozí, je to přirozené setkání, můžeme si takzvaně popovídat o čemkoliv, tak vás s jistotou bude chtít vidět znova. Jo,
pozor. Můžeme... Ať je to rande, nebo je to nějaký důležitý obchodní proces. No vidíte, ježiš, a to je téma. A teď jsme o rande. Já jsem teda původně chtěla začít s těma jako pracovníma schůzkama, když si jdu říct o práci, jo, ale to rande je velmi zajímavý, protože v tuhletu chvíli existuje spousta aplikací, kde si lidi píšou a píšou si třeba i dlouho a teďka potom měsíci, dvou měsících, co si píšou, už si všechno vyžbanili, tak se konečně sejdou. A teď přijde ten strach. No právě. No. No já jsem jednu dobu dělala podobnou seznamku, jo? No. A to bylo super zkušenost. To jsem dělala asi 5 let, takže jsem vlastně vysoký manažery a manažerky připravovala na rande, jo? To byla nejlepší škola mého života. Tak pojďme si říct nějaký pár bodů, teda co nikdy... Jestli máme čas, to si to stihneme. No, počkejte, to si všichni bereme si notýsky, píšeme si, povídejte. No, takže tam to začínalo právě přesně tak, jak to začínat má. Ta agentura se posunula trošku už dneska dál. Doufám, že se jí dobře daří. A tenkrát vždycky přišel klient na konzultaci a vlastně samozřejmě cílem bylo se seznámit a najít si lásku svého života. A ten proces fungoval tak, že nejdřív byl nějaký seberozvoj, to znamená coaching nebo nějaká práce na sebe sama, aby tam třeba se nastartovalo sebevědomí, protože většinou takovou agenturu oslovovali klienti po těžkých rozvodech nebo opravdu velmi úspěšní podnikatelé, kteří zase naopak v tom osobním životě prostě nebyli schopni si udržet třeba dlouho vztah nebo partnerku nebo partnera. No a jako třešnička na dortu byla Léňa, která tam naběhla s barvama a šli jsme na tu část té image. To znamená, že jsem šla domů do skříně, vyházela jsem všechno, co tam nebylo potřeba. Pamatuju si, že jeden klient zůstal jen v trenkách u té skříně a říkal, tak kdy se uvidíme? A já říkám, zítra, prdno, ale vy jste mi v té skříni nic nenechala, takže jsem ještě druhý den rychle běželi něco pořídit. No, a co by to potřeboval na rande, stačí trenky. No tak já jsem musela se mě připravit jako kultivovaného seriózního muže. To znamená, nejdřív jsem šla do té skříně, pak jsme teda podle toho, jaký byl daný rozpočet, protože každý ten možnosti měl jiné, tak jsme naběhli někam do obchodu a připravili jsme mu šatník. No a už jen třeba ještě probíhalo nějaké líčení, protože já jsem jednu dobu dělala i vizáž styku a líčila jsem svatby. A no prostě jsem si to prošla všechno, jak to šlo. A pak jsme řešili, co na to první rande. No. Kde to bude, jak to bude, co na sebe, co vlastně ta partnerka by třeba ráda, protože ta agentura samozřejmě pracovala s tím klientem. Aha. Já jsem teďka mluvila o muži, jsem si toho jednoho vybavila, to byl takový zlatý muž, velmi úspěšný podnikatel, ale vlastně v tom osobním životě byl jak na začátku. Usmrdil nebo co tam bylo? Ne, on byl velmi nesmělý, on byl tak introvertní, jo, a ty hodně schopní lidi jsou velmi často hodně introvertní a právě si nevědí rady v tom osobním životě, byť touží. A tam je trošku problém, že neví, jestli ta ženská ho chce kvůli penězům nebo kvůli tomu, že on je ještě jako... To je jedna z možností, Takže ta agentura vlastně měla za úkol k němu nasynchronizovat tu partnerku. Ale nebylo to jako v těch filmech amerických, kde se dáte nějaký ty otázky, teď vám to začne tím robotem a vy dva jste ideální pár. To bylo opravdu třeba práce, která trvala u někoho třeba 3 až 6 měsíců. Docházel na ty konzultace s těmi psychologi, kouči a tak dále, až teda s někým, jako jsem já. A vlastně přišel ten správný den D. Takže největší úspěch samozřejmě bylo, že jsem byla na svatbě dvou mým klientům, kteří se potkali v té agentuře, do dneška s nimi se přátelím nebo přátelím, dávám se s nimi. Jsou spolu, jsou šťastní, mají syna a funguje to. Dobře, takže počkejte, jdu na první rande, jo, na nás koukají hlavně ženy, jo, life.cz je pro ženský. Tak co, tak jako vezmu si ten výstřih, krátkou sukni, ať ukážu, co můžu nabídnout. Ne. V tom jsme byla vychovávána ještě i já. Jo. Když jsem šla jako poprvé jako v produkční za agenturu schánět peníze na akci, protože ta pozice produkční byla tenkrát ještě o tom sehnat nějaké sponzory na společenské eventy, tak mi bylo řečeno velký výstřih, velký, krátká sukně. Ale záhy samozřejmě jsem pochopila, že v tom ta síla vůbec není. Naopak, když ta žena ukáže určitou mističnost a takovou nedobytnost, někde se doporučuje to protahovat, jo. Tak to funguje daleko lépe. Takže po prvním rande nejdou do společného hotelu, veďte. No, takhle. To záleží, by se zadařilo. Záleží na okolnostech samozřejmě. To bych zase nechtěla někomu kazit setkání, protože někdo s tím záměrem tam už rovnou jde. A i to je určitá forma mentální hygieny dneska, takže živočišné teplo v jakékoliv formě je podle mě nesmírně důležité. Jo, to jo. No a jak poznám, ale... že mě chce vidět třeba i po druhý? No... Jako, dá se to třeba na tom prvním rande poznat, anebo je vhodný o tom vůbec začít třeba mluvit?
Jak to máš, Pepo? Uvidíme se ještě někdy, nebo... No to bych se asi neptala, no. Jo, neptáme se. Já osobně se. Teďka, jo. Protože to není můj obor, my jsme se trošku přemístili do jiné sféry. To je pravda, takže no. Bych nechtěla vykrádat témata jiných odborníků, kteří by mě pak mohli třeba napsat, že jsem jako říkala něco špatně. Ale když se já jako žena, protože převážně pracuji celý svůj život pro muže, jo, to je takový další téma, tak když se na to podívám z ohledu jako sama sebe, tak jsou určité indicie, které vám napoví, že ten muž je vámi okouzlen, což je velký předpoklad k tomu, že se vám ozve. Ale já osobně bych se na to asi neptala. Podle etikety jsem ta, která může volat nebo psát první? No, říká se, že dneska, že ti muži jsou tak vyplašení z té nové doby, jak my ženy jsme ambiciozní, a že není nic špatného na tom, když se žena ozve jako první, ale já jsem stará škola. Já píšu pak první, když už jsem v nějakém stavu setkávání, jo, jsem třeba, jo. Ale jinak velmi, velmi mě těší a myslím si, že to je obrovsky silná zbraň, pokud ti muži jako překonají ten strach a občas jsou těmi, kterými chtějí být, byť je to těžší, protože my ženy jsme někdy hodně rychlí a ta doba je tak rychlá, že všichni jsou rychlí. A my ženy jsme zase přešťastní, když máme vedle sebe ty partnery, kteří nás hýčkají jako ty princezny. Jo, o tom jsou i naše kurzy. Ano, o tom jsou i naše kurzy. A já musím říct, že když se o tom pak bavíme i v nějakých diskuzích s těmi klienty, že vlastně vidíte ty oči potom rozářeně, jak každý úplně touží jako něco takového v tom všedním dni, kdy každý je uhnaný, že domácí úkoly, večeře, práce, tohle meeting, schůzka se šéfem, s partnerem, kdy každý zatouží jako si udělat ten hezký večer nebo víkend a má na co vzpomínat třeba i. Dobře, je nějaká doporučená barva na první rande pro ženu? Třeba říká se, že červená zrychluje tep, je taková vášnivá. No, tak černý, o tom víme svoje. No tak červenou bych si brala na nějaké třetí setkání třeba, jo. Ale barva rtu u ženy, přirozená barva rtu, která podporuje tvar rtu. A rty jsou samozřejmě nejenom komunikační prostředek, ale podporují u ženy sex appeal, u muže charisma. Tak barva rtu v čemkoliv, co se týká nějaké ženské siluety, doplňků u muže, třeba i kravaty, pokud jde na schůzku v kravatě se ženou, tak podpoří tu ženskost nebo to mužské charisma. Ještě do toho právě rozumíte módě, protože jste módní poradkyně. Tak hleďte, jo. Holky moje, já v tom mám už opravdu zmatek, jo. Takže máme módní návrháře, ano. Pak máme módní stylisty a pak máme módní policii a ještě máme módní poradkyně. Tak tohle jsme si vysvětlili, ty tři předchozí, a co ta módní poradkyně? Co vy to děláte vlastně? No, já jsem si jako prošla všechny ty první označení, co jste říkala. Ale mým úkolem po těch 20 letech v oboru je vlastně ty lidi vložně nestylizovat do toho, aby z nich něco tvořila, ale mým úkolem nebo mojí snahou. A myslím si, že to je asi to gro mý práce, proč dělám to, co dělám a ty lidi a firmy mě najímají, je, že vlastně jsem jim takzvaně v zádech. Pomáhám jim právě v tom seberozvoji skrz módu a učím je, jak toho stylistu nepotřebovat. To znamená, předávám jim zkušenosti a informace a pracuji s nimi tak, aby časem si byli jistější při výběru něčeho z šatníku, aby když na to rande jdou nebo na to setkání, tak už mi nevolali v sobotu v 6 večer, ale věděli, že Leně je zádech, kdyby hořilo, tak zavolat můžu kdykoliv, ale že sami se rozhodnou správně. Leně chce tančit, tak nedá nic dělat, to si poradíš sám. No a jak moc to je složitý naučit? O Češích se říká, že jsme jako úplně mimo, co se týká módy. Nejsme mimo. My jsme velmi šikovní, chytří lidé, ale je to o tom, kdo jít k tomu, že člověk chce. Protože podívat se na sebe skrz image a skrz někoho, jako jsem já, je slíknout se do naha. A to nemyslím fyzicky, ale to je otevřít tu duši. Což vám každý stylista a dobrý stylista a módní návrhář řekne, že všichni potřebují pracovat s tím vnitřkem. To je hrozně fajn. Ale opravdu, pokud chci dobře rozumět lidem, tak musím dobře hlavně rozumět sama sobě já. A já se to učím 20 let každý den. I já mám svoje témata jako žena každý den. Ale dělám to a posouvám se proto, abych lépe empaticky
což ta intuice a empatie je věc, kterou my poradci jakéhokoliv oboru bychom měli studovat každý den, abychom byli dobrými poradci. Protože výsledek pro mě je ten, že ten klient nebo klientka za nějaký čas, a jestli to je za týden nebo za 5 let, je jedno. Každý potřebuje svůj čas. Je o tom, že já, když ho potkám, vidím tu práci sama s ním, ale vlastně on už mě nepotřebuje. Jasně, tam je jako on si pak třeba ke mně přijde koupit oblek nebo šaty. Mně se moc líbilo, když jste před chvílí zmínila, že jako je jiný, když se chystám tamhle na rande, nebo tamhle do práce, nebo třeba na hrad. Vy tam chodíte často, vidíte na hrad? No, každý den tam nechodím, ale občas tam zapluju. Vidíte, zapluju. Přivezu tam nějaké šaty. No, tam. Právě, vy tam to tam tak jako necháte. Vy jste modní poradkyně právě paní Pavlový. I pana Pavla? Ne, pouze paní Evy. Paní Evy, tak teda, a to vám musím říct, a vám se to daří. Já myslím si, že jsme všichni hrdí na paní Pavlovou, takhle když někam vyjede, že se tam rozhodně nestrácí. No tak teda. Jestli se líbí národu a líbí si i venku, tak samozřejmě to mě velmi těší. Není to samozřejmě moje práce, já jsem tam právě od toho manažovat tu garderobu a zajišťovat ty artikly a splňovat i přání, které paní Eva má. Ale je to práce, která je obrovská škola pro mě, protože na Pražském hradě jsem nepracovala nikdy ani pro žádnou jinou první dámu, takže spojení toho protokolu, toho prostředí, krásného prostředí Pražského hradu a tou mojí prací, to je opravdu pro mě moc hezký. Paní Eva už přece má nějaký názor na svůj šatník a tak dále. Musela hodně měnit svůj styl, anebo právě vycházíte z toho, že ona má bezvadný styl, který se hodí k téhletý funkci, kterou má? Já jsem se ho určitě nesnažila přetvářet. My jsme se poznali víceméně náhodou, takže ty první šaty byly takzvaně šité naslepo a na návrh jsem měla několik minut, protože opravdu nebyl čas. My jsme na to měli tenkrát týden, max dva, aby vyjela na nějaké první zahraniční cesty, což bylo taková jako výzva, ale šla jsem do toho. Ale ona má velmi ráda sportovní eleganci, sama si nepotopí na přílišné cukrové jako barvy nebo takové styly a směry, ale myslím si, že právě tady je hezky vidět a myslím, teď je to myslím rok od inaugurace přesně, takže roční výročí, kdy si začala v tom směru i sama víc věřit a vlastně ví, co chce, má nějakou představu. Takže já funguji pořád jako poradce, ale určitě jsou situace, kdy už i ona po nějaké třeba konzultaci spolu si ten outfit připraví, protože tam má artikly, které chce, které ví, že chce, má svůj styl a ujasnila si vlastně, na jakou určitou příležitost a danou společenskou událost se chce obléknout, v čem je jí komfortněji, v čem méně. A to je strašně fajn, protože tam je i pro mě zpětná vazba, že ten člověk vlastně mě potřebuje méně a méně. Já furt nechápu a teď nevím, jestli nebudeme nahlížet moc zákulisí, tak když tak neřekněte. Když třeba jedou manželé Pavlovi na nějakou zahraniční cestu, tak vy dostanete třeba seznam toho, co budou dělat, nějaký jejich program a podle toho programu vy dodáváte vlastně oblečení. Chápu to? Ano, na základě nějakého výstupu od protokolu, který dopředu samozřejmě tu cestu chystá a je to jedno, jestli to je cesta tady v Čechách nebo v zahraničí, tak společně s paní tajemnicí připravíme možnosti oblečení a tam jsem zmiňovala před chvilkou, že ne, vždycky jsou ty kritiky třeba i kladné, ale je potřeba si uvědomit, že ne vždycky je ten program úplně jednoduchý pro dámu. Jo? Ona je velmi často v terénu, právě. Protože pan prezident je takový muž národa, takže on se ničeho nebojí. No. A my vycházíme velmi často i jak dlouho bude někde venku, pokud je zima, pokud je má pršet, v jaké jsou zemi, jaké má možnosti se i převléknout, protože ono to opravdu není o tom, že by někde měla sebou delegaci 20 lidí a tý drželi vaky, štendry. Ale je to někdy opravdu velmi náročný program, takže mým úkolem je snažit se společně, samozřejmě po konzultaci s paní Evou, připravit ten outfit tak, aby jí v tom bylo hlavně dobře a mohla vykonávat tu činnost, kterou potřebuje. Víte, ale já, když si představím, že bych takhle měla někam vyjet, jo, a teď tam mám jako takovýhle podobný program, já bych sebou měla tak 30 kufrů právě. A ona prý nemá. No nemá, no. Protože oni občas cestují, takže není místo na ty kufry. Takže je to obrovská škola pro mě, opravdu. Jo. Jako já jsem za to nesmírně vděčná.
Uvidíme, jak dlouho budu vytvářet tuhletu pozici, to nikdo neví, ale je to i pro mě obrovská zkušenost, jak to zmanežovat a skoordinovat tak, aby to bylo praktické, variabilní a aby třeba z jednoho outfitu jste byli schopni vytvořit na oko 3 a nikomu to nevadilo tomu oku. To znamená, jo, když se cestuje daleko, tak není možné mít 10 kabelek, prostě můžete mít 2. Já jsem řekla dvě, možná tři, jo, ale já jsem taky typ, že když někam jedu, tak mám s sebou prostě několik pár bot, jo, no, jsem typická ženská v tomhle směru. Může mít paní Pavlová s sebou? No kolik, do jisté míry, kolik samozřejmě chce, ale s ohledem na tu praktičnost a na ten program, říkám, záleží, kam se jede, tak je potřeba tohle hodně zohledňovat, no. To musí být šílený, to ne, opravdu, jako to vám obou dvou nezávidím, holky, než tohle to vymyslíte. No. Teďka oni si vymýšlí, že jo, potom třeba narychlo změnějí program, člověk tam musí mít nějaký plesovky nebo tak, veďte. Taky se stává. Pane, teďka se doladit, teda kdo se dolaďuje? Pan prezident nebo paní prezidentová? To už je v kompetenci paní Evy, do toho vůbec nemluvím. Jo, paní Eva to. Jako když jsme řešili nějaké významnější akce, tak jsem třeba i doporučila něco, ale jinak já už do tohohle toho vůbec nezasahuju. Myslím si, že máte obě dvě s paní Pavlovou velký štěstí, že paní Pavlová má moc hezkou postavu, takže jako tahle ta sportovní elegance, pár, že? Jako oni jsou velmi hezký pár, obou dvou sluší velmi kamera i foťák, takže tam je obrovská výhoda, že když není náročné líčení, tak ona je vlastně usměje a vlastně sluší jakýkoliv úhel. Takže tam je to v tomhle tom samozřejmě i pro mě je to výhoda, že se na takovou postavu hezky šije a hezky se obléká. Moc se mi líbí, že jste vytáhli na světlo boží znova brože. Protože brož si myslím, brože, že je jako nedoceněná věc a je to strašně hezká věc. Já stále nemám odvahu je nosit, ale chystám se na to, už mě nemá ani 3 roky. Vrací se to, vrací se to. A tady teď se mě teda nahodila, jestli můžu to zmínit, protože samozřejmě já, když dostanu otázku v rámci Hradu, tak mě vždycky napadá jako ten tým těch lidí. Jo. Jako já jsem sice dostala tu možnost skoordinovat tu garderobu a mám tu možnost tam často jezdit a dívat se na ty krásné prostory toho Pražského hradu, ale bez laskavosti těch tvůrců a firem, kteří opravdu pomohli ve velmi častých situacích s možnostmi vynesení šatů anebo doplňků, tak to je hrozně fajn. A snažili jsme se nebo snažíme se podporovat právě i české tvůrce, českých šperkařů, českých broží, českých návrhářů více a méně známých tvůrců. Takže to je taková hezká jako věc, že aniž by byla nutnost, tak se snažíme, když můžeme a když někdo chce, tak spolupracovat, tak ukázat i tu tvorbu jiných tvůrců, než třeba moji. No a co byste poradila ženám takhle v tom věku kolem paní Pavlové? Jak si zařídit šatník právě, abych vlastně nemusela táhnout 30 kufrů, ale budou mi stačit třeba 2, protože mám to dobře vymyšlený. Co je třeba základ? Obecně v šatníku? No, jako pro cestování nebo obecně v šatníku? To, jo, je, pardon, takový, to je taky jako širší okruh, abych tady... Více, já můžu vařit z vody klidně další 2 hodiny, tak pojďme, ale... Pojďme obecně. Co si do té skříně musím koupit, co mi tam nesmí chybět? No, traduje se věc, která si myslím, že přetrvá, a to jsou kvalitní koktejlové šaty. I business koktejlové šaty a základní barvy. Počkejte, a to jsou jaký? Pojďme to si... jsou šaty ke kolenům. Pozdravé šaty ke kolenům, ať už s hodinkovým rukávem, s kratším, nebo s nějakým čtvrtečním ke kolenům, které samozřejmě ladí k té siluetě, takové, jaká je. To znamená, dámy se nesnaží si kupovat velikosti, jako že nových zhubnou, ale jako kupují si velikosti nebo pořizují velikosti, které jim jsou slušivé, protože ta postava nějak vypadá. No a samozřejmě kvalitní lodičky, kvalitní kabelka. Myslím si, že i kvalitní kabát. Co to znamená kvalitní lodička? Z dobrého materiálu, klasická lodička, uzavřená pata, špička. Na podpadku standardním těch 5-7 cm si myslím, že je věc, která nezestane nikdy. Páseček? No, páseček ano, ale už tady se dostáváme do pozor. Na jednu věc záleží, jak ta noha je stavěná, jak jsou geneticky silnější kosti či silueta těla obecně a kolik kilo ta žena má. Čímž nechci říct, že je něco špatně nebo dobře. Já pracuji hodně právě s klientkami mimo modelingový průmysl, protože tam se šije opravdu překrásně, ale oslouví nás velmi často klientky, které řeší nějakou asymetrii. Díky, že se staráte i o sprtelnice. A ženy z lidu, takzvaně ano. To já jsem to tak jako neplánovala, to tak jako přišlo samo.
Takže když přijde dáma, která má 2 metry a v pase 120, tak samozřejmě říkám si, jo, pojďte dál, to zvládnem. Takže to je jako gro toho, co se snažíme. A i takováhle žena, když přijme tu postavu s tím, jaká je, tak si myslím, že v šatníku může mít krásné pouzdrové koktejlové šaty, může se v nich cítit krásně. No a ten páseček právě, ano, když je, tak obzvlášť třeba okolo kotníku, tak velmi často zkracuje nohy. Veďte. No, to si myslím, že už jste slyšela i vy. Ne, já to znám na vlastní kůži. A takový krásný ty boty byly, v tom obchodě. No a pak jsem si to dala, heleďte, nešlo to. Takže černý lodičky, pouzdrový šaty, to je základ. Kvalitní kabát, myslím si, že nějaký hezký blazer, sako, kalhoty. Teď těch směrů je opravdu strašně moc, ale mít pár kousků nadčasových, které opravdu třeba i stojí víc peněz kvůli tomu materiálu, nebo jsou i šité na míru třeba, jo? Tak to si myslím, že je věc, která v těm šatníku vydrží hodně let. A to pak člověk ocení, protože opravdu, když máte nečekanou schůzku nebo setkání, a to je téma, na kterém jsem postavila celou svoji metodiku, jo, odivní. 3 věci. Jo. Jdu někam nakupovat, nikde nic není, a přitom obchoďáky, tisíce obchodů, tisíce všeho. Jo? Po 3-4 upachtěných hodinách nakupování a strašného stresu, když už teda něco koupím, tak zjistím za pár měsíců někdy, že to pořád v té šatně mám, ano, a nenosím to, že jo. To jsme řešili strašně často s klienty, ale i muži, i ženy, jo. A pak samozřejmě úplný hardcore, stojím před plnou skříní a nemám co na sebe. No ale počkej. Protože narychlo někam musím jít a ano, jsem šílená z toho, že tam stojím a nemám co na sebe. Jste často u mě doma. Ne, ale jsem žena jako vy. Takže tyhle ty situace samozřejmě mám za sebou taktéž. A díky tady vlastně tomu poradenci a vůbec těm drobnostem, o kterých si teďka povídáme a kam malinko vklouzáváme, tak se to dá skvěle odbourat. A je hrozně fajn. A je moc fajn, když člověk se naučí nakupovat do hodiny. To jde, jo. Zaručeně, jsem živým důkazem, jo. Já jsem se na sebe zkusila úplně všechno. Všechny různé metody a techniky, které šly. Je hrozně fajn, když to pak nosíte do roztrhání těla. Protože vlastně v tom, a ještě když se vám v tom podaří uspět, v tom oblečení, tak jako vidíte, že to fakt funguje, že když člověk se cítí fajn, jak má úplně jinou řeč těla, normálně se vyprsí a teďka vchází do té místnosti a všichni se podívají, kdo přišel. To je pecka. A pak třetí situace, a to je, když náhodou někam jsem pozvaná a mám na to pár hodin se připravit, protože i to se může stát, tak jdu do té skříně a přesně vím, kam sáhnu. Jo, no, tohle to je ideální stav. A to vy teda, tohle to umíte. A to se snažím právě s těmi lidmi dělat tak, aby opravdu se takhle pak cítili. Neříkám, že to je z dne na den, protože každá transformace, ne proměna, že lidi neměníme, ale pomáháme jim nalézt nové možnosti. Každá ta transformace má nějaký časový úsek a každý potřebuje, aby to dozrálo v jiný interval. Dá se říct, že jsou věci, které by si neměla koupit žena, který je 55 a žena, který je třeba 35? Jsou takovéhle věci, které jako nedělají dobře v určitém věku? A nebo už to je jedno? No, dneska díky té medicíně a těm možnostem velmi často, možná ani ten věk není tak snadno rozeznatelný velmi často. Ale řekla bych to asi takhle, teďka oblékám jednu rodinu na maturitní ples, tak tam mě to připomněli, že maturantku bych oblékala jako maturantku a maminku bych oblékala jako maminku, nikoli obráceně. Asi takhle. Myslím si, že v určitém věku, a dneska už mluvím i za sebe, protože už mi není 20 ani 30 a už mi táhne na daleko větší číslo, tak, že i já, i když zatoužím po nějakém kousku, a zatím ještě si myslím, že to není úplně zlý, tak i já už zohledňuju tu svoji energii k ženství a té ženskosti, kam vcházím, protože jsem zjistila, a to je moje osobní doporučení všem ženám, které nás třeba poslouchají, že když člověk jakoby jde naproti té zralosti a o to více o sebe pečuje každý den, nejenom teda s láskou, ale i jako možnostmi, které má, a každý má jiné, tak nejenom, že dostává feedback od toho těla fyzicky, ale i energii, která se propisuje nejenom do něj, jakoby do té komunikace, když třeba chceme udělat ten první dojem, ale i do tváře a i do toho, co vyzařujete na to okolí. To znamená, že vy pak opravdu, když pak někam vejdete, tak jste nezapomenutelná.
Jo, a není to o tom, že máte tom červené šaty. No v tom pozitivním slova smyslu. Taky samozřejmě můžete být nezapomenutelná, protože nic horšího tam neviděli. Jo, jasně, chápu. Ale o to nestojí. Chápu, no. Tak to se taky může stát, ale i to je proces, to je součást životního příběhu. To se občas může přihodit. Vy, no. Vy pracujete i zboží, vy máte, je to butik nebo? Ne, já jsem v souladu událostí před rokem převzala jednu staříčkou krenčovskou dílnu v Praze, kde jsme udělali malou rekonstrukci, koupili nějaké nové stroje, takže mám takovou svou malou svoji výrobu a tam teda šiju pro klienty všeho druhu a všeho typu. Já jsem myslela, že je pouze pro muže, takže i pro ženy. Pro ženy. Všeho druhu, všeho věku. Jo. Pro muže hodně, protože já jsem původně hlavně navrhovala pánskou módu. Jo. No jo, to se navrhuje dobře, veďte, vodí no, ty chlapy. Oni jsou takový tvárnější, veďte. Jsem tam, no. A ono ještě moc si to ta móda tam nemění, jo, mně přijde prostě sako. No, jako tak někdy detail, má dvě řady knoflíků, někdy má jeden. No, muži jsou konzervativnější teda obecně, ale zase, když už jako přijde muž, který si zvykne se hezky oblékat a věří vám, tam pozor, tam je to o té důvěře, tak pak už je i více kreativní a nechá trošku popustí úzdu, takže nenosí jenom bílou, světle modrou, ale jinou. No jo, vidíte, počkejte, ale my jsme si ještě neřekli pro ty chlapy naše, co mám Frantovi koupit za sako letos, aby nebyl úplně out na tom plese. Je to první oblek, nebo pátý, nebo desátý? No asi druhej. Takhle stává se to, vidíte. Jo, teď jsem právě říkala, že mám klienty, že to je taková jako opravdu zvláštní situace, že mě oslovují velmi často právě lidi tohoto typu občas, že zjistili, že už se nelezou do obleku, nebo naopak přichází ty maturitní plesy a tak. No, tak pokud je to první oblek nebo druhý po hodně letech. No, lidi, aby vydržel, no, další 20. Aby vydržel, 20, no, tak samozřejmě čistá vlna, šitá na míru, ideální stav, ale i konfekce jsou skvělé značky. A vybrat nějaký hodně tmavě modrý, ta černá je taková, já ji miluju teda, my taky. Ale to nám nechte. Ale pro ty chlapy bych řekla, že ta černá se hodí opravdu na formálnější události dnešní doby. Takže tmavý oblek, tmavě modrý oblek. Dáme vestičku? Může být, jo, vrací se vestička. No, výborně. Vrací se vestička. Výborně. Je to formálnější verze trojdílného obleku, vrací se. Je to pak už k vkusu. A jsem mile překvapená, že mladí muži rádi vestičky. Víte? No. Když přijde mladý muž, ať už student, anebo ambiciozní finančník, a má chuť se oblékat, tak je to je radost. Jo. To je radost. I taková vesta je do přeskošily. No jasně, i jako rozhlenka k dínám, Motýlek nebo kravata? Co mu koupím? Pepovi, Frantovi nebo komu nakupujeme? No začněte kravatu, protože to se hodí i na nějaké jiné příležitosti, pokud vyložený typ, že by ten motýlek nosil častěji. Jo. Takže kravata, podle mě minimálně jedna kravata by měla v každém šatníku může být. No jo, ale na gumičku. No, na gumičku vydávám, ale vázaná kravata je vázaná kravata. Podle YouTube to zvládnete. A co bych doporučila ženám, kdyby tady teďka seděl Honza, tak ten by k tomu řekl jeden vtip, ten já říct nemůžu, protože já neumím vyprávět vtipy, tak bych všem mužům zakázala nosit do obleku košile s krátkým rukávem, ale obecně košile s krátkým rukávem, pokud to není vložený outdoor, bych vyhodila a spíš bych se snažila, aby si ty rukávy ohrnula, když už se musí sundat sako, anebo když je parné léto. Dobře, tak my půjdeme nakupovat. Lenko, moc vám děkuju. Mimochodem, i ten druhý dojem máte bezvadný, teda opravdu. Děkuji. Jo. Lenka Bernardes. Děkuji za pozvání.